Tam jsou kravaty. Tak to sombrero, že bych si vzala, abych dostala úpal, že mám měla jít na vše. Já jsem tam mohla ahoj. Já ji ukážu Šimonku, abyste se nám postavila do světla. Jo, takhle, no tak. Bacha, na tom já se budu dívat na televizi, počkej. Na vysoký, na pětí. Se dívat na televizi, pač už tam budeš. Ty taky, ale. Napni si, já taky? Já ne, mě vydech. Co? No tak to jsem měl říct teda. Ne, já si, zatím bude místo. Za nima bude. Olďa! No znamená to 4 od nás. Koníček aspoň, ježišmarja, pardon. Tak se s nima seznámíš, tak se jim zeptě, jak se jmenuje a máš jaký mož? Ten zase mi říkal, že to celkem my. Koníčku, já tě kopu jedám. Bohou. Upraví a nás půjde. Ty běžte, já to tady pohlídám, ty běž. Kam já mám? Kde máš tašku? Dívat na ten aparátek.
Kačko, podívej se ty požárnice. Podívej na pána, Kačenko. Kačko. Kde pán? Kačenko.
No, kde ho je? Kde ho je? To já si to přiložit, jo? Jsem našel polínku. Zající, díky teprve 3:45. Ale víš co, jsi domácí, tady je pivo aspoň. To jde všechno do černé kroniky, tohle. Teda, takhle, takovouhle Ameriku. Tohle je nejčařejší člověk. A tam je to prasy, se má možná líbit. Nebo Zderka, to nezlomíte. Ježiš. A co, jak asi nejedete? Dáme žebřík, ne? A co, budou zahrát? Jsem vám hovořil, dosad bylo by to jako trochu špatný. To mi moc teplo. Pojďte na chvilku sem. Tak, a jdeme na fotbal. Jo, zdravím. Požárníci, nástup! Hasiči. Ano. Chvíli tam stát. Vydržej, hned počkej. Tady není slyšet. Že to bude slyšet. Přátelé, buďte tam hodně Přímo, pozor, bravo. Přímo, vážené sestry, bratři, vážení přátelé, dovolte mi, abych pozdravil vaše slavné výročí 100 let založení hasičských sborů na Dolním Přímě svým jménem i jménem okresního sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska. Chci vyjádřit přesvědčení, že tak, jak tady všichni stojíte, budete čestně bojovat a ukážete, že tedy skutečně jsme dobrými nástupci našich předchůdců, ti, kteří za těžkých podmínek zakládali hasičský sbor, ať už na Přímě nebo kdekoliv jinde. Chtěl bych se proto obrátit na vás na všechny, tak jak tady jste, abyste skutečně šli v těch šlépějích našich předchůdců a zakladatelů, abyste se věnovali ty naší hasičině, aby jsme skutečně se dostali zase na takovou úroveň a výši jako naši předchůdci. To znamená, aby jsme byli dobře vycvičeni chránit majetek našich spoluobčanů i nás Čech. Ještě jednou vám všem děkuji a přeji do dnešní soutěže hodně zdaru.
Vážení a milí přátelé, příznivci hasičů, bratři hasiči, dovolte mi, abych ve svém vystoupení vás přítomné na dnešní oslavě u příležitosti stoletého výročí založení dobrovolného hasičského sboru pozdravil jménem okresní kontrolní revizní rady při okresním sdružení hasičů v Hradci Králové a jménem svým. K tomuto významnému výročí všem členům dobrovolného hasičského sboru na Dolním Příjmu blahopřeji a děkuji za dosavadní vykonanou práci. Přáním všem hodně pevného zdraví i vašim rodinným příslušníkům, zvláště manželkám, které mají nemalý podíl na naší vykonávané práci. Dnes se už nikdo z nás nepamatuje, za jakých podmínek byl tehdy dobrovolný hasičský sbor zakládán a jen snad z nějakých krátkých písemných zpráv nebo neúplných kronik, kde tyto byly vedeny. Vždyť jeho zakladatelé spí už dávno věčný sen a my dnes při této významné příležitosti s plnou úctou a vážností na ně vzpomínáme. Prožili i dnešní řady našich hasičů na Dolním Příjmu, kteří během posledních několika let odešli a my jsme je doprovodili na trvalé posvátné místo věčného odpočinku. Všem patří trvalá vzpomínka a upřímné poděkování za vykonanou práci. Zakladatelům dobrovolného hasičského sboru patří veliké díky, že se v nich zrodila ta krásná a ušlechtilá myšlenka založit tuto dobrovolnou organizaci Dobrovolný hasičský sbor, která chránila a chrání majetek svých spoluobčanů, jak je nám všem známá a jistě krásná a nezapomenutelná na mnoho obcích zmizelých a udržitých krásných, že to je na možnost. Vážení a milí přátelé, v závěru všeho krátkého vystoupení chtěl bych připomenout, že to, co bylo před 100 lety založeno, a možná také za různých těžkostí a jiné zdravých a milých právů, protože všenové, co se zakládá a teď už hodně roku vystřídalo se ve funkci mnoho občanů, někteří déle, někteří krátkou dobu. A to mnoho záleží na vytrvalosti ke každé věci u každého člověka. Jakou má lásku a poměr k věci a není správné také někoho nutit, když sám nemá v práci vztah nebo se pro maličkost porazí. Je to ješitnost povahy. Ale u vás přes tyto různé maličkosti zůstala růst zdravá větev, která neodpadla od koruny stromu, dále roste a kvete, je stále zelená a proto ať stále zapouští své kořeny ještě hlouběji. Ovšem za pomoc, spokojenost a na Dolním Příjmu a v okolí bez požáru. A na závěr s pozdravem nazdar! Vážené sestry, bratři hasiči, vážení hosté, vážení občané, dovolte mě, abych vás všechny srdečně přivítal jménem výboru sboru dobrovolných hasičů Dolní Příjm na oslavách 100 let založení hasičského sboru v obci Dolní Příjm. Zvláště mě dovolte, abych mezi námi přivítal Oldřicha Fischeru, starostu okresního sdružení Hradci Králové, Bedřicha Jareše, zasloužilého funkcionáře hasičského sdružení, starostu a místostarostu obce Dolní Příjm, pana Hanku Jiřího a pana Bednáře Jiřího, sbory, které přijali naše pozvání a dnešních oslav se zúčastnili, i funkcionáře, i zástupce sousedních sborů, kteří přijali naše pozvání a také se našich oslav zúčastnili. Vážení přátelé, jak jsem zde ji předeslal, uplynulo celých 100 let, celé jedno století od doby, kdy několik prvních průkopníků našich dědů a pradědů položilo základní kámen k ustavení hasičského sboru u nás. Vraťme se proto tiše ve vzpomínkách na naše rodiče, prarodiče, přátelé a známí,
a poděkujme jim v duchu za to, že jejich přičiněním může sbor dobrovolných hasičů na Dolním Příjmu oslavit 100leté výročí svého založení. Vraťme se do roku 1892 a vzpomeňme na prvních 30 členů z Dolního a Horního Příjmu, kteří byli zakládajícími členy tohoto sboru. Vzpomeňme i na jména prvních funkcionářů, kteří dne 20. listopadu roku 1892 byli zvoleni jako první funkcionáři našeho sboru. Složení tehdejšího výboru bylo následující. Předseda Josef Ryba z Dolního Příjmu, místopředseda Josef Hinek, Horní Přím, velitel Jan Tyl, Dolní Přím, podvelitel Emil Grejcar, Horní Přím, cvičitel Václav Tobolka, Dolní Přím, jednatel Jan Výšek, Jehlice, pokladník Václav Vyčítal, Horní Přím, hospodář František Turnovský, Dolní Přím, člen výboru František Tužil, Jehlice, člen výboru Josef Zolman, Nový Přím. Vrátíme-li se do historie z rodu hasičských sborů, zjistíme, že začátky nebyly opravdu lehké, ale již od prvopočátku ušlo o tutéž věc, o kterou nám jde i v současnosti. A to je ochrana životů a majetků celé společnosti. Sbory těžko získávaly techniku, často se stříkačky kupovaly na dluh, který se někdy splácel i dlouhá léta. Větší majetníci přispívali a být v té době hasičem byla velká čest. Hasiči tu v počátku byli nositeli kultury na vesnicích. V každém sboru pracoval vzdělávatel, stáli u zrodu obecních knihoven, aktivně pracovali při udržování zvyků a obyčejů a byli v centru veškerého společenského dění v obci. Tak, jako je tomu v současnosti, tak i v minulosti nebyly tehdejší sbory určeny pouze k hašení požáru, ale pracovali a sloužili obcí veřejnosti, například při povodních a různých jiných katastrofách. Zápise z valné hromady a ve zprávě o činnosti dobrovolných hasičů Dolní Přím ze dne 6. ledna z roku 1898 se říká, cituji, činnost spolková k zachování majetku blížního svého byla dosti vydatná, jelikož náš sbor účinkoval při 6 požárech. 29. dubna na Hrádku, 12. června v Lubně, 5. července v Rosnicích, 3. září v Dlouhých Dvorech, 20. října ve Střezeticích, 2. ledna v Lubně. A zároveň si dovoluji tlumočiti dík velkostatku pana Haracha za ochotu poskytnutí přístřeže do stříkačky. Z toho vyplývá, že náš sbor v té době vlastnil takovouto ruční stříkačku, která je dnes zde vystavená před kabinami. A tak od založení roku měli dny, měsíce, roky, desetiletí a i celé století. K našemu sboru byla přifařena obec Poroblus, ale po čase nás zase opustila, odešel Horní Přím, aby čase opět k našemu spolku byl přifařen. Vyměnily se celé generace, mnohokrát se vyměnilo složení členstva, vyměnilo se mnoho zasloužilých a obětových funkcionářů našeho sboru. Někteří jsou dnes mezi námi, nebudu je zde jmenovat, abych náhodou na někoho z nich nezapomněl. Doba se změnila, ale lidi sboru dobrovolných hasičů zůstali věrní a nesou dál štafetu našich předchůdců a tak se pomalu z historie přeneseme do současnosti. Základním smyslem naší práce, naší činnosti je chránit zdraví, životy, majetek občanů a tím přispívat ke šťastnějšímu a spokojenému životu lidí. Sbor dobrovolných hasičů je v mnohých akcích, jak se říká, dělečka pro všechno. Zůstali jsme jedinou organizací, která je schopná něco vykonat nebo zorganizovat. Naprosto nelze souhlasit, že svou činností jsme podporovali ten nebo onen režim. Jak jsem již předeslal, bylo a bude vždy naše činnost zaměřená na ochranu majetku, ať už byl tento majetek socialistický, soukromý, či dnes již někoho jiného. Tam, kde se do veškeré činnosti nepletla příliš politika, pokračují v této činnosti hasičské sbory i do dneška. V minulosti i současnosti byla a je bohatá naše činnost na úseku kulturním.
Pro osvěžení vaší paměti vám připomenu řadu akcí, které jsme pořádali v minulosti i současnosti. Při příležitosti výročí schůzí jsme pořádali společenské večery, tradiční hasičské bály, byly vždy významnou společenskou událostí v obci a výtěžek z těchto akcí nebyl rovněž pro náš sbor zanedbatelný. Nezapomínali jsme naše ženy, členky a u příležitosti jejich svátku jsme pořádali oslavu nebo předali malý dárek s kytičkou. Dále jsme pořádali zábavy pro mladé, pouťové i posvícenské, vinobraní a podobně. Po celých 10 let jsme pořádali tradiční mariáčové přebory, které se těšily velkému zájmu veřejnosti z celého okresu i širokého okolí. Finanční